Dobrý den, dámy a pánové, dobrý den. Dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. A dovolte, abych tady přivítal našeho milého přednášejícího pana Jaroslava Houtka, kterého mnozí znáte, protože už od nás měl 3 přednášky, ačkoliv to bylo ještě v Klementínu. Já myslel, že jenom 2? 3, to byla jedna byla o těch teroristech. Jo. Dneska tady jsme se domluvili, že budeme probírat Nikolu Teslu, jeho vynálezy a to, zda byl či nebyl vědec. Takže já předám slovo Jardovi, děkuji, že přijal naše pozvání. Jo. Takže já děkuji za slovo a nejdřív, abych se představil a představil vlastně, jak jsem se dostal k Teslovi. Bylo to přes takový ty typický pseudodokumentární pořady typu Tesla vymyslel paprsky smrti, Tesla způsobil událost Tungusce, Firaldovský experiment, cestování časem, komunikace s mimozemšťany, což bylo hrozně zábavný, ale řekl jsem si, že i když se tyhle na první pohled úplně nesmyslné věci odbourají, tak pořád tam asi zbývá hrozně zajímavá historická osobnost a někdo, kdo ohromně přispěl k rozvoji vědy i jenom tím, co je vlastně hmatatelný a co my vlastně na všech těch pořadech nebo knihách nebo článcích o Teslovi připadalo uvěřitelný. Já jsem svoji kariéru teslologa začal tak, že jsem napsal několik článků na internet, který potom na tom serveru, který teď už neexistuje, takže se k těm článkům asi naštěstí už nedostanete. Ty články vzbudily určitý ohlas, takže se mnou natáčeli nějaké pořady do televize a do rádia, který nejspíš ani nebyly odvysílený, takže v archivu je nenajdete. A teď vlastně naposledy jedna kamarádka, učitelka fyziky ze střední školy mě požádala o kopii těch starých článků, který jsem kdysi sepsal a že by to chtěla použít ve výuce. No a já, když jsem to po sobě přečetl, tak jsem se zhrozil, protože jsem zjistil, že vlastně ten Tesla fungoval jako takový lepík na nesmysly. Jo, protože on byl velice charismatický a hodně si zakládal na sebepropagaci. A on vlastně spousta toho, co se Teslovi připisuje jako vynálezci, je vlastně jenom plod nějaký teslovský propagandy. A on je strašně jednoduchý vlastně sloupnout jenom tu vrchní slupku cibule, což je ten Filadelfský experiment a komunikace s mimozemšťany a tyhle očividné nesmysly. A propadnout iluzi, že ta další vrstva cibule už je ten skutečný Tesla a že ten Tesla byl o hodně výjimečnější, než možná ve skutečnosti byl. Takže já se teď pokusím o takový hodně skeptický pohled na Teslu. Pokud je tady nějaký extrémní teslofil, tak mě nezabíjejte. Nebude to tak, že byste si po přednášce o Teslu neopřeli kolo. Je to snaha o střízlivý pohled na to, jaký ten Tesla opravdu měl přínos pro vývoj vědy a techniky. Nechci vám nic úplně vnucovat, ale zamyslete se, jaký máte teď názor na Teslu, co si o něm myslíte teď, protože předpokládám, že tady asi není nikdo, kdo by v životě o Teslovi neslyšel. Je tady někdo takový, kdo neslyšel o Nikolovi Teslovi? To jsem rád. Takže nemusím ani moc představovat pana Teslu a jeho vynálezy a pustím se vlastně do samotného jádra přednášky. Takže je jasný, že Tesla nebyl vědec ve smyslu akademik.
který by jako byl zahrabaný někde na akademický půdě, který by pracoval pro nějaký výzkumný ústav. Tesla byl v tomhle tom hrozný individualista. Na vysoké škole ve Štýrském Hradci, kam byl, dá se říct, skoro protekčně přijatý, nevydržel, on měl údajně přinejmenším v některých oborech, které souvisely s fyzikou a s matematikou, skvělé výsledky, ale někde asi neměl výsledky až tak skvělý. Pokusil se rozložit si ročník, tomu nebylo povoleno, takže ze školy vypadl. Pak se odstěhoval do Slovinska, kde pracoval jako nějaký pomocník konstruktéra. Odtamtud ho domů eskortovala policie jako vagabunda, takže měl velice, velice pestrý život. A potom po smrti jeho otce, který ho trefil šlak, není jistý, jestli to bylo následkem Teslových aktivit, a nebo jestli to bylo vlastně přirozeně stářím, tak Teslu jeho hodní strýčkové poslali dostudovat do Prahy na Univerzitu Karlovu. Trošku podivný je, že ho poslali studovat filozofii, na filozofickou fakultu. Když Tesla přijel do Prahy, tak se podivil, protože na filozofickou fakultu nemohl nastoupit, protože nesplňoval požadavky. Teslu hrozně překvapilo, že na univerzitu v Rakousku musí umět česky. Takže tímhle Teslu Univerzita Karlova trochu vyšplouchla. Tesla zůstal v Praze něco přes půl roku, chodil na přednášky, kterým úplně nerozuměl, chodil na brigády a hrál kulečník a karty ve Vodičkově ulici v Národní kavárně. Takový normální studentský život, dá se říct. A potom, co mu nějak došly peníze od strýčku, se přesunul do Budapešti a v Budapešti vlastně údajně začal svoji kariéru vynálezce, protože tam ho napadlo, jak splnit něco, o čem vlastně snil už od dob studií ve Štýrském Hradci, čili z elektrického motoru sundat komutátory a nechat ho pracovat na střídavý proud. A tohle je vlastně údajně první Teslův zkonstruovaný prototyp asynchronního motoru, který Tesla postavil v době svého působení ve Štrásburku. Já tu biografii beru hodně hopem, protože nemám moc času a chci se věnovat hlavně těm vynálezům. Ten asynchronní motor, pokud máme věřit tomu, že Tesla tenhle ten prototyp zkonstruoval roku 1883, tak by Tesla byl skutečně první konstruktér asynchronního motoru. Ale patentoval si tenhle princip až v době svého působení ve Spojených státech v roce 1887. V tu dobu už v Evropě existoval minimálně další funkční prototyp asynchronního motoru, který si 1885 patentoval italský profesor Galileo Ferraris. Ferraris ale považoval asynchronní motor za neužitečnou hračku, protože on propočítal, samozřejmě chybně, že asynchronní motor nemůže ani teoreticky přesáhnout 50% účinnost. A proto vlastně celou věc považoval za nepraktickou a nepoužitelnou.
Já nebudu úplně zabíhat do podrobností, co se týče ty slavné války proudů mezi Westinghousem a Edisonem. Vy jste asi všichni už slyšeli o tom sporu o střídavý a stejnosměrný proud mezi Westinghousem a Edisonem. Jen možná na okraj. Ono je docela zvykem při těchto příležitostech, když se zmíní ta válka proudů, poukazovat na to, že Edison jednal neeticky, když podplácel toho Harolda Browna, toho takzvaně nezávislého experta, který měl rozhodnout, který ten proud bude používaný, alespoň teda v té oblasti východního pobřeží. Ale on vlastně Edison svým způsobem měl, dá se říct, etickou motivaci. Protože jediná výhoda střídavého proudu byla to, že dokázal využít transformátorů a vlastně přenosy na, teda ztráty na drátech při přenosu byly diametrálně nižší než v případě použití stejnosměrného proudu. Stejnosměrný proud, tak jak ho zaváděl ve městech Edison, byl v podstatě nepoužitelný asi kilometr a půl od elektrárny, protože i když byly použitý velice silný měděný vodiče, tak ty ztráty na vodičích při použitém napětí 110 V byly hrozně velký. Jenže na druhou stranu u toho střídavého proudu tehdy neexistovaly žádné pořádné bezpečnostní opatření, neexistovaly nějaké standardizované ochrany a používaly se napětí až 3000 V. Takže docházelo opravdu ke smrtelným zraněním, a to řádově častěji než u toho proudu stejnosměrného. A Edison zkrátka byl takový, dá se říct, lidumil a chtěl zamezit těm ztrátám na životech. Aspoň si to myslím, protože nemyslím si, že Edison by byl až taková sketa. On prostě fungoval jako ten Spock, jo, jakože prospěch jednotlivce je míň než prospěch většiny a chtěl jakoby zachraňovat lidský životy. Ta válka proudů vlastně skončila 1892, kdy Edisona jeho vlastní akciová společnost vykopla z vedení a přešla na střídavý proud, teď už vlastně pod vedením finančníka Johna Piermonta Morgana. Viděli jste ten film Tajemství Nikoli Tesly, ten jugoslávský, kde Morgana hrál Orson Welles? Docela doporučuju, je to takový jako pohádkový, ale svým způsobem je tam ten Tesla prezentovaný v celku uvěřitelně, alespoň v některých detailech. Je to celkem užitečný pro dokreslení obrázku o tom, jak ten Tesla žil a přemýšlel. Teď jsem ztratil nit, potřebuji tahák. Jo. Takže vlastně první chronologicky Teslův vynález tenhle ten indukční motor. Ovšem, když Tesla přistál v Americe a rozkmotřil se s Edisonem, tak to nebylo tak, že by hned spěchal na patentový úřad a jako první si nechal patentovat tenhle ten asynchronní motor. Tesla jako první by spěchal na patentový úřad a nechal si tam patentovat něco, co asi nejenom mě hodně připomíná křížíkovou obloukovou lampu.
Protože v době, kdy Tesla takzvaně studoval v Praze, Křižík zaváděl ty svoje automatické obloukovky, na svou dobu celkem převratný vynález. A Tesla ji asi někde viděl, zajímalo ho to, pak zjistil, že to v Americe patentováno není, a tak se pokusil v Americe přiživit na cizím vynálezu. Tak už ten Tesla možná nevypadá až tak čistě průzračně a andělsky. Abych zase úplně neočerňoval, o pár let později Tesla potom patentoval svoji vlastní původní obloukovku vylepšenou o buzení vysokofrekvenčním napětím, takže byla to obloukovka, která vlastně používala frekvence, které už jsou pro lidský ucho neslyšný, a proto na rozdíl od těch nízkofrekvenčních obloukovek nehučela a dala se použít třeba i v domácnosti. Tesla, když vlastně se mu podařilo dojednat ten kontrakt s Westinghousem a prodat Westinghouseovi licence na svoje patenty pro indukční motory, ty patenty byly, myslím, dokonce 4 na 4 různé verze indukčního motoru, tak se z něj stala okamžitě velká celebrita. Nejenom tím, že se vlastně zpřátelil s Westinghousem a ten ho tam uvedl do vyšší společnosti. Tesla se poměrně rychle zpřátelil se spoustou novinářů. Podařilo se mu potkat svůj idol z mládí, spisovatele Marka Twaina, se kterým potom docela často pařili nějak v laboratoři a Tesla mu předváděl svoje vynálezy. A mimo jiné se tam setkal s budoucím polským ministerským předsedou, setkal se tam s Antonínem Dvořákem, na který ho mohl asi vytáhnout to, jak se v Praze během půl roku naučil česky. Takže Tesla potom v těch 90. letech 19. století vedl velice zajímavý a rušný život, plný nějakých večírků a setkání se zajímavými a vlivnými osobnostmi, a tomu dost stouplo do hlavy. Tesla se z Ameriky vrátil do Evropy ještě než získal americké občanství, někdy kolem roku 1889, a tehdy reprezentoval americkou elektrikářskou asociaci na nějaké konferenci v Německu. A tam se Tesla setkal s Heinrichem Hertzem a Hertz mu ukázal ten svůj experiment, kterým prokázal platnost Maxwellových rovnic. Jestli s tím nejste úplně seznámeni, jednalo se o vlastně jednoduchý experiment, kde byly dvě jiskřiště, a když Hertz vlastně zaktivoval to jedno jiskřiště, tak to druhý vlastně odpovědělo taky jiskrou, a tím vlastně tam prokázal přenos signálu elektromagnetickým zářením. No tohle už je možná lepší tady. Takže tohleto Teslu ohromně zaujalo a začal se zabývat vysokofrekvenčními proudy a způsoby jejich generování a způsoby jejich využití. Tesla hodně experimentoval s různými výbojkami. Tohle je snímek Teslovy expozice z chicagského veletrhu roku 1892, pořádaného u příležitosti výročí objevení Ameriky Kristofem Kolumbem. A Tesla si tam díky tomu, že
Celý ten veletrh byl osvětlený pomocí střídavého proudu a tím jeho obchodním partnerem Westinghousem. Tak Tesla si tam mohl udělat vlastní stánek, kde se zpropagoval, jak to jenom šlo. A tehdy už k tomu vlastně použil zajímavou věc, která vešla ve známost jako Teslova cívka. To je vlastně možná druhý nejvýznamnější Teslův vynález. Šlo v podstatě o rezonanční transformátor bez jádra, který tím vlastně, že Tesla z rezonančního transformátoru, vlastně byl to skoro první rezonanční transformátor a o tom úplně prvním Tesla ani nevěděl, takže nějaký plagiátorství mu asi nelze přičítat, tak z něj odstranil vlastně pevný jádro, který při těch vysokých frekvencích jenom vlastně zdržovalo a kazilo účinnost pomocí bludných proudů, který tam v tom jádře vznikaly. A dokázal vygenerovat frekvence, které nemohly být vygenerovány žádným normálním mechanickým generátorem. Čili řádově třeba stovky kilohertz i megaherci. A to vlastně potom dokázal použít pro spoustu účelů. Jednak rozsvícování různých výbojek, za druhé pro vylepšení toho Hertzova experimentu, za třetí, kde to tady mám? To bych asi předbíhal, takže prostě ta Teslova cívka byl ve své době docela převratný technický objev a i když dneska už se používá vlastně jenom pro zábavu, dá se říct, a pro nějaký školní experimenty jednoduchý, tak vlastně prvních 30 let existence byla naprosto nezastupitelná třeba i pro radiotelegrafii. Tak, tadyhle máme dva pány, který mají společného to, že jsou vědci a že v jejich jméně figuruje německé slovo pro kámen, čili Stein. Toho v klobouku všichni poznáváte, ale je tady někdo, kdo poznává toho křivýho trpaslíka? Neznáte. To se vůbec nedivím. Ten trpaslík ošklivej je Charles Proteus Steinmetz. A je to vlastně, dá se říct, taková Teslova nemezis. Ten člověk je vlastně jedním z hlavních hybatelů Teslova pádu koncem 90. let 19. století. Jestliže se o Steinmetzovi nikdo neslyšeli, tak já mu věnuju 5 minut. Byla to strašně zajímavá osobnost. Pocházel z dlouhého rodu krpatých, ošklivých trpaslíků. Takhle, on sám o sobě neměl valný mínění, co se týče jako svojí fyzické krásy a z toho vlastně plyne i to, že se nechal přejmenovat na Charles Proteus, protože v řecké mytologii ten Proteus byl nějaký, anebo to bylo v Iliadě a Odyseje, nevíte, kde, od čeho je ten Proteus, mě to nějak vypadlo. Každopádně on sám si z toho dělal legraci, jak je ošklivý, a byl to komunista. A on kvůli tomu musel vlastně emigrovat z Německa. Nejdřív to zkusil ve Švýcarsku, ale tam ho taky nechtěli. A potom
teda emigroval do Spojených států, kde zaprvé bylo každému úplně jedno, že je komunista, a za druhý, když se tam trochu rozkoukal, tak vlastně zjistil, že ten komunismus by tam asi fungovat nemohl, a začal se věnovat oboru, který vystudoval, čili fyzice. A on tam prostě normálně nastoupil na univerzitu, protože to byl čistý akademik na rozdíl od Tesly, a tam udělal Teslovi strašný podraz. On totiž podle těch Teslových patentů a vynálezů napsal skripta. A v těch skriptech to velice podrobně a hlavně srozumitelně popsal, jak ten asynchronní motor funguje, a popsal spoustu fyzikálních jevů, který vlastně Tesla chápal jenom jaksi intuitivně. Čili Steinmetz proměřil a detailně popsal jev hystereze, přechodový jev, a zavedl vlastně notaci z výpočtu s takzvanými jalovými proudy, která se vlastně na středních školách vyučuje dodnes. Jestli jste někdo vystudovali průmyslovku, tak víte, že jako jste možná byli zmatení z toho, že v elektrotechnice se komplexní čísla označují je jako jalový proud, a to je něco, co zavedl Steinmetz. A nebyl úplně první, koho to napadlo, ale byl ten, který tu techniku opravdu propracoval tak, že se podle toho dalo učit, a byl vlastně tím pádem zodpovědný za to, že najednou se vyrojila strašná spousta techniků, který rozuměli indukčním motorům, rozuměli transformátorům, rozuměli trojfázové soustavě, a dokázali během krátké doby, v podstatě 5 let, ty Teslovy patenty na indukční motor a na vylepšený... Teď jsem chtěl říct vylepšený transformátory, ale Tesla do těch transformátorů, těch klasických s jádrem, až tak moc nezasahoval. To byla zásluha hlavně Otto Blátyho. Tak dokázali zvýšit jejich účinnost a patentovat si vylepšení takový, že vlastně Westinghouse už potom nemohl někdy kolem roku 1898 Teslovi dál platit licenční poplatky za použití indukčních motorů, a Tesla si musel hledat jiný zdroj financí. Takže takový to byl ošklivý skřet. Tohle je jiný Teslův vynález. Máte tam napsáno oscilátor. Je to elektromechanický oscilátor. Je to vlastně jedna z věcí, kterou on vymyslel ještě před Teslovou cívkou, ale patentoval si je až po tom, co dokončil práci na Teslově cívce. Jednalo se o lineární generátor, schopný pracovat při hodně vysoké frekvenci. V podstatě šlo o to, že Tesla se tehdy pokoušel všemi možnými způsoby na přelomu 80. a 90. let toho 19. století vygenerovat co nejvyšší frekvence, aby je mohl prozkoumat. A tohle byl zkrátka jeden ze způsobů, jak vysokofrekvenční generátor zkonstruovat. Ta konstrukce nebyla moc úspěšná, ale ke stáru, když už vlastně Teslovi docházely nápady, čím dál si zajistit obživu a z čeho potom pobírat licenční poplatky, tak vytáhl i tohleto. A tady máme, já to zkusím trošku zvětšit, tohle je slavná fotka Marka Twaina v Teslově laboratoři. A je to docela zajímavá kapitola Teslova života, protože Tesla při experimentech s různými výbojkami
čistě náhodou přišel na kombinaci výplně výbojky a budícího proudu, při který se mu nejspíš podařilo udělat rentgenovou fotografii a nejspíš i dřív, než Wilhelm Röntgen si rentgenový paprsky patentoval a popsal je. Tenhle náskok Teslovi nevydržel, protože Teslovi v březnu roku 1895 vyhořela celá jeho newyorská laboratoř. Nebyla to Teslova vina, ten požár vznikl někde ve sklepě, kde Tesla ani neměl pronajatý prostory. Ale Tesla tehdy přišel o spoustu svých poznámek a experimentů a hodilo ho to minimálně o rok nazpět. Takže je možný, že by Tesla měl třeba i před rentgenem nějaký patent rentgenové fotografie, ale těžko by bylo možné Teslu považovat za vynálezce nebo objevitele rentgenového záření, protože Tesla na elektromagnetické záření vůbec nevěřil. Tesla sice zopakoval Hertzův experiment, ale trval minimálně do roku 1919 na tom, že to Hertz vyložil špatně a že neexistuje žádný elektromagnetický vlnění a že je to buď to nějaká elektrostatická síla, a nebo že se vlní nějaký éter nebo flogiston. Tesla byl prostě v tomhle tom zastánce té, dá se říct, před einsteinovský až newtonovský fyziky, a tomu zůstalo víceméně až do jeho smrti. Takže Tesla udělal určitý pokroky na poli té rentgenové fotografie a potom vedl s Konrádem, teda Wilhelmem Konrádem Röntgenem nějakou korespondenci, kdy si vlastně vzájemně pogratulovali k úspěchům a vyměňovali si fotky rentgenové. Ale kromě toho, že Tesla získal od Röntgena vlastně požehnání k tomu, aby v Americe o rentgenové fotografii přednášel, tak z toho vlastně nebyla žádná větší inovace nebo vědecký přínos. Ku podivu, a to je taková perlička, vlastně větší přínos k rentgenové fotografii než Tesla měl Edison, který začátkem 20. století, čili v době, kdy už se rentgenovalo běžně v nemocnicích, vymyslel nový, lepší, citlivější materiál pro rentgenovou fotografii a dokázal několikanásobně vylepšit kontrast těch snímků, které původně byly velice těžko čitelné. Bohužel přitom tehdy Edison urentgenoval k smrti svého asistenta. A když vlastně ten jeho asistent umřel na následky od ozáření, tak Edison, dá se říct, tak jako obrazně zlomil hůl nad rentgenovou fotografií odmítal o nějakém rentgenování slyšet a všechny od rentgenování odrazoval. Ještě k tomu rentgenování. Tesla byl vlastně první, kdo tyhle ty negativní účinky rentgenového záření popsal. Ale protože on nevěřil na elektromagnetické záření, tak přestože všechny ty příznaky, jo, jako otoky nebo bolesti, popsal velice přesně, tak jako vysvětlení všech těchto obtíží zvolil otravu ozónem.
Takže hold, i mistr tesař se někdy utne. Tohle jste už někdy viděli? To jsem rád, že aspoň někdo. Tohle je teleautomaton, Teslův vynález, který vlastně prezentoval roku 1898 v Madison Square Garden. A to byl vlastně, aspoň podle mýho soudu, přelomový okamžik, kdy vědecká veřejnost přestala Teslu brát úplně vážně, protože Tesla to neprezentoval na nějaký přednášce, na konferenci nebo na univerzitní půdě nebo technikum, ale prezentoval to společenský smetánce, mezi kterou se cítil jako doma, a prezentoval to jako, že ta lodička, která tam plula v bazénku, řízená Teslovým dálkovým ovládáním, má takzvaně vypůjčenou mysl. A Tesla tam vlastně s tou lodičkou prováděl cirkusácký triky, kdy jako řekl: lodičko, lodičko, jaká je třetí odmocněna ze 64? A potom čtyřikrát zmáčknul nějaký ovladač, aby tam lodička blikala. Takže tímhle s tím se Tesla trochu jako zdiskreditoval mezi odbornou veřejností, no trochu dost, protože on jako předváděl něco, co by mohlo být i jako zajímavá inovace, ale předváděl to naprosto pouťovým a taškařským způsobem. Je to ale každopádně první případ použití dálkového ovládání. To Teslovi upřít nelze. Tam lodička plavala různě, on může být. Tam samozřejmě mělo to nějaký systém řízení přes převody. Ten princip byl takový, že tam bylo vlastně několik přijímačů naladěných na různé vlnové délky, a Tesla, a to je vlastně jedna z jeho nejzajímavějších inovací, on vlastně, aby nemusel mít pro každou funkci zvláštní vlnovou dílku, tak vymyslel něco jako logický obvod, kterým bylo možný udělat zapojení, jakože pokud je aktivní tenhle signál a zároveň tenhle signál, tak otoč kormidlo. Jo? A pokud je aktivní tenhle signál a tamten signál, tak zablikej. Takže tohleto byla vlastně, aniž by to Tesla tak úplně věděl, jedna z nejpřínosnějších Teslových inovací, protože když si o 5 let později tenhle ten obvod patentoval, tak z toho dlouhou dobu nic nebylo. Ale po druhé světové válce, když vlastně si několik výzkumných laboratoří, Bellovy laboratoře a IBM a další, pokoušeli patentovat logický obvod typu AND, v té době už polovodičový, tak se ten patentový úřad mohl vlastně podívat do archivu a říct, tohleto si tady před skoro 50 lety patentoval Tesla a máte, pánové, smůlu. A je docela možný, že díky tomu, že nebylo možné tyhle ty základní logické obvody patentovat v té době, tak se tím rozvoj počítačů a výpočetní techniky možná uspíšil třeba o 10 let. Jo? Protože všechny tyhle ty návazné patenty na další logické obvody potom nebyly možné a ty inovace byly volně k použití. Takže tolik k tomu Teslovu teleautomatonu. Tesla potom
A když se dostal do finančních potíží, se pokoušel tyhle ty teleautomatony prodat americké armádě jako dálkově řízený torpéda, ale neuspěl. A tohle je snímek Teslovy laboratoře v Kolorádu, která fungovala od roku 1889 do roku 1900, a kde potom, co Tesla vlastně experimentoval s tak vysokými napětími, že se musel odstěhovat dál od civilizace, protože v centru New Yorku by tím mohl třeba i způsobit požár. A zároveň Tesla i potřeboval vlastní zdroj energie, který bude mít víceméně jenom pro sebe. A vlastně nějaký Teslův známý říkal, jo, tak já jsem teďko postavil v Colorado Springs elektrárnu 300 kW a vlastně tu elektřinu tam zatím jako moc lidí nekupuje, takže ta elektrárna mi tam skoro leží ladem, tak se dohodneme, že ji můžeš Teslo použít a udělat si tam laboratoř. Takže Tesla se odstěhoval do Koloráda, kde postavil takovouhle laboratoř a asi rok tam experimentoval s bezdrátovým přenosem energie. A tohle je vlastně ten kámen úrazu ve vztahu Tesla a rádio. Protože on by čistě teoreticky Tesla mohl předběhnout Marconiho a tu radiotelegrafii si patentovat ještě dřív, než to udělal Marconi. Kdyby ovšem Tesla nebyl skoro chorobně posedlý bezdrátovým přenosem elektrické energie. Vlastně roku 1893 v St. Louis, čili v době, kdy Marconi byl ještě vlastně na samém začátku svých pokusů, tak Tesla už dokázal pomocí dvou naladěných Teslových cívek přenést signál z jednoho konce místnosti na druhý při nějaký přednášce a prezentaci. A to by bylo úžasné, kdyby ovšem Tesla nepřišel k tomu přijímači a nezačal kolem něj mávat výbojkou a říkat, vidíte, ta výbojka svítí, já bezdrátově přenáším energii. Což přenášel samozřejmě, elektromagnetické záření je nositelem energie, ale s velice nízkou účinností. Protože on tam vlastně v tom jednom rohu místnosti měl poměrně silný generátor, silný vysílač a na druhém konci místnosti mu žhnula výbojka, který stačilo fakt jako pár elektronů. Jo? Takže tam sám se divím, proč Teslu ta bezdrátová energie natolik chytla. Možná je to proto, že Tesla, když se přistěhoval do New Yorku a viděl tu překotnou elektrifikaci, kdy vlastně Edison tahal dráty z elektrárny ke každému zákazníkovi zvlášť. A ty dráty tam visely halabala po ulicích. V podstatě dneska, když se podíváte do Indie, kde jako si myslím, že ta elektrikářština je na hodně odstrašující úrovni, tak je to pořád ještě výborný oproti tomu, jak vypadal tehdy ten New York. Jo? A Teslu to samozřejmě strašně iritovalo a jemu nestačilo, že vlastně odboural 99% těch drátů tím, že pomohl nastavit tu vícefázovou rozvodnou soustavu. On prostě chtěl ty dráty z ulic odstranit úplně. A to nebylo možné.
zvlášť když vlastně neměl úplně jasno v tom, jestli to přenáší elektromagneticky a nebo indukční vazbou. No a tohle je vlastně výsledek Teslových pokusů v těch Colorado Springs. Udělal tam obrovskou Teslovu cívku s obrovskou elektrodou na vršku, ze který šlehaly obrovský blesky. Tesla si tam pozval novináře z tehdy populárního časopisu Century Magazine a fotografa. A toho fotografa donutil udělat víc než 60 více expozic. Takže existuje asi 60 variant tohohle snímku, kde vlastně oni tam vyfotili nejdřív Teslu a potom udělali několik expozic blesků. Takže vlastně ani, ne že by to byla dvojexpozice, jo, že by tam bylo nejdřív Tesla a potom blesky. Jo, ale to byla více expozice, jako že vyfotili Teslu, pak zavřeli závěrku, vyfotili jeden blesk, druhý blesk, třetí blesk a když měl Tesla pocit, že těch blesků už je na obrázku dost, tak expozici ukončil a fotografa propustil. Takže ten fotograf měl asi z Tesly velkou radost. Každopádně ten článek v Century Magazine, který se jmenoval Zvyšování energie lidstva a který byl úplně příšerně ezoterický a kterým, pokud ještě nějaký vědec by si o Teslu opřel kolo, tak po tomhle článku už by si žádný solidní vědec o Teslu kolo neopřel. Tak na základě tohle z toho článku a na základě těch kontaktů se společenskou smetánkou a na základě vlastně ty pověsti, kterou Tesla měl mezi investory, dokázal získat investici od tehdy nejbohatšího Američana Johna Piermonta Morgana. To je ten, co ho v tom filmu Tajné Nikole Tesla hraje Orson Welles, výborně ho hraje. Takový opravdu kapitalista, tak tenhle ten Morgan dal Teslovi $150,000, aby za ně udělal ten svůj bezdrátový systém. Přičemž Tesla ten svůj bezdrátový systém popisoval v tom svém ezoterickém článku poměrně vágně. A Morgan nabyl dojmu toho, že ten bezdrátový systém je něco, co by jakoby překonalo tu rozvíjící se Marconiho společnost, která v té době už dělala velký pokroky v přenosu telegrafních signálů bez drátu. A Tesla investory ubezpečoval, že vlastně Marconi používá aspoň 17 jeho Teslových patentů a že Marconi je úplně mimo a že i kdyby Marconi něco zajímavého udělal, tak stejně porušuje Teslové patenty. A takže Morgana a s Morganem se potom svezli další investoři, protože si říkali, ha, Morgan na něco kápnul, dáme taky Teslové peníze. Takže Tesla měl tehdy laboratoř, která byla asi, nebo ne asi, ale určitě daleko líp financovaná než jakýkoliv vědecký experiment té doby. Na tom přelomu 19. a 20. století se věda dělala strašně levně. Ty experimenty byly dělané víceméně na koleně. To nebylo jako dneska máme CERN nebo nějaký obrovský teleskopy. Tehdy se to dělalo na koleně a lacino a dá se říct skutilsky. A v té době Tesla dostal investici, která byla ekvivalentem dnešních 100 milionů korun přibližně. Takže za těch 100 milionů, ježiš, já tady nemám Vardenclyff. No, tady nemám Vardenclyff. Ach jo. Za těch 100 milionů postavil věž ve Vardenclyff. Ta věž byla vlastně trošku podobná tadyhle tomu. Akorát tady nahoře byla velká toroidní elektroda,
bylo to vyšší a ta toroidní elektroda měla asi 50 tun. A protože Tesla tvrdil, že potřebuje ty proudy pořádně uzemnit, tak pod tím byly asi 100-metrový tunely a bylo to strašně zbytečný všechno. Protože někdy v době, kdy už to měl Tesla vlastně skoro dostavěný, Marconi udělal něco, co všechny strašně překvapilo. Podařilo se mu vlastně ten telegrafní signál, teda radiotelegrafní signál, odrazit od ionosféry a udělat přenos přes Atlantik, jakoby přes zakřivení Země. A tehdy vlastně investoři přišli za Teslou a, jako, a tím jako ukáže, co dělá ta jeho obrovská drahá anténa a Tesla neměl moc co ukázat. Takže Tesla velice rychle přišel o investory a z těch Teslových původně megalomanských plánů na to, že takových stanic postaví kolem světa asi 30 a bude jima bezdrátově zdarmo všechny zásobovat elektřinou tím, že Zemi a vrchní vrstvy atmosféry použije jako nějaký dutinový rezonátor, tak to všechno, dá se říct, přišlo vniveč. Co vlastně se zachovalo, tak to bylo asi 500 stránek Teslových zápisků z toho Colorado Springs. Našlo se spousta nadšenců, kteří se pokoušeli některé Teslovy pokusy z Colorado Springs zopakovat, protože Tesla tvrdil, že se mu tam podařilo pomocí rezonance přenést bezdrátově energii s velkou účinností. Nic takového se nikdy nepotvrdilo, přestože se o to různý teslofilové pokoušeli. Takže tímhle vlastně Teslovy vynálezy končí. Tesla potom prodělal nervový zhroucení. To bylo několikanásobný, protože nejdřív ho málem trefilo z toho, že Marconi dostal roku 1909 Nobelovku za něco, co vlastně měl Tesla patentovaný, teda aspoň podle Teslovy chápání. Potom vlastně 1914 v jeho vlasti vypukla světová válka a to Tesla taky samozřejmě těžce nesl, měl starost o svoje příbuzný, který tam nechal a podobně. Tesla neměl vlastní děti, ale měl tři sestry a nějaký synovce. A hlavně na Teslu dolehly finanční těžkosti, protože on do toho Wardenclyffe vložil nejenom peníze investorů, ale i všechny svoje peníze. A ještě si napůjčoval a docela brutálně se zadlužil. A jelikož Tesla nebyl jako úplně prakticky založený a nechtěl se zabývat takovýma věcma, jako že by si jako sám vařil nebo prál nebo žehlil, tak on vlastně vždycky bydlel v hotelích, kde jako využíval ty služby. A tím, jak jako bydlel v různých hotelích, tak ty dluhy rostly. No a Tesla, když už bylo neúnosný dál neplatit za hotel, tak zkrátka našel jiný hotel, do kterého se přestěhoval. Takže byl to takový jako trochu potom, no, takový podivný bezdomovec, dá se říct. Tohle je, abych vám nedlužil vysvětlení, vlastně obrázek z patentu toho logického obvodu AND. Jo, je tam prostě vidět nějaký cívky, které nejspíš měly zajišťovat indukční vazbu s nějakým vstupem. Možná ne indukční, možná elektromagnetickou, ale jak říkám, Tesla mezi elektromagnetismem a elektrostatikou a indukční vazbou nedokázal dost dobře rozlišovat. Pro něj to bylo
on to intuitivně chápal jako jednu elektřinu nebo jeden nějaký éter či flogiston. Tohle je obálka magazínu Time, tehdy nejprestižnějšího amerického časopisu, možná i dodnes, to nevím. Tak tadyhle je reprodukce Teslova portrétu od princezny Sakra. To je... To pak, když tak někde najdu tu princeznu. To byla totiž tehdy zajímavá princezna, která jezdila po světě a portrétovala různé celebrity. A namalovala takzvaný modrý Teslův portrét a je to jedna ze záhad spojených s Nikolou Teslou, že se neví, kde ten modrý Nikolův portrét skončil a vlastně ví se, jak vypadal, protože byla přetištěná ta reprodukce, ale ten obraz je vlastně nezvěstný. No a Nikola Tesla ve 30. letech, když už vlastně byl v hluboce důchodovém věku, tak se stal obětí takového protahovaného žertu ze strany novinářů. Novináři vždycky před Teslovýma narozeninama, to znamená někdy touhle dobou, Tesla měl narozeniny 10. července, ale juliánského kalendáře. A podle gregoriánského kalendáře má vlastně Tesla narozeniny za týden. Takže někdy touhle dobou za Teslou do hotelu vždycky přišla banda novinářů. Tesla jim navyprávěl nějaký hrozný nesmysly o tom, jak vymyslí paprsky smrti a zničí támhleto nebo zachrání támhleto a nebo jak vydělá 100 milionů dolarů tím, že se mu podaří zdokonalit nějaký ten svůj oscilátor nebo prostě vždycky něco nového vymyslel. A potom těm novinářům vlastně předával moudra, jako například moudra o ženách. Jo, to bylo zvlášť zajímavé, protože Tesla dokázal během jednoho roku novinářům řekl, že jako žena má prostě zůstat u plotny a že z ženských prostě nikdy nic nebude a že náklady na vzdělávání žen jsou vyhozený peníze. A další rok jim řekl, že prostě ženy ovládnou svět, protože jsou nadřazeny mužům. Jo? A právě tímhle s tím byl strašně populární, protože oni ty novináři nikdy nevěděli, co jim ten Tesla řekne. Vždycky to bylo překvapení a lidi se na ty červencový čísla časopisů hrozně těšili, co jako tam bude novýho od Tesly, co Tesla zase vymyslel. Takže to je trošku smutný, jak vlastně kdysi velký mozek a určitě hrozně talentovaný technik, i kdyby ne vědec, tak technik, jak vlastně skončil jako legrační figurka. Tesla byl předmětem, mám ještě čas, že jo? Tesla byl předmětem jednoho velice zajímavého vtipu, který provedla NKVD. Tesla v jednom tomhle svém rozhovoru řekl, že vymyslel paprsky smrti a v podstatě šlo o částicové dělo s tím, že Tesla tvrdil, že se mu podařilo vlastně vyřešit tu konstrukční otázku, jak s tím průchodem těch částic vzduchem, jak se vlastně s tím vypořádat a jak nezničit tu hlaveň a přitom zničit ten cíl. A jako věděl o tom, že tenhle ten problém existuje, takže na tehdejší dobu i to bylo dobrý, ale řešení toho problému nejspíš neměl. Každopádně
ruská tajná služba potom Teslu kontaktovala, aby jim jako něco poslal. On jim něco poslal a oni mu potom naspátek poslali 25 000 dolarů, že jako děkuju, že se jim to povedlo postavit. Jo, a což vlastně, to bylo někdy roku 1936, kdy Sovětský svaz byl ještě pořád spojencem nacistického Německa a docela velká bezpečnostní hrozba. Takže Američani to úplně nepodceňovali a Rusové to věděli, že vlastně za každý 1 000 dolarů, který oni Teslovi pošlou, tak Američani utratí minimálně 100 násobek na to, aby zjistili, jestli na tom opravdu něco není. Takže tohle to byl velice povedený praktický vtip ze strany tehdejší NKVD. Možná jsem zapomněl na některé Teslovy vynálezy. Jediný dva vynálezy, na který jsem zapomněl, tak to byl jeden Teslův hodně raný vynález. Roku 1884 Tesla vymyslel vtipy o žárovkách. Tak jak Edison vlastně vymyslel žárovku, tak první zdokumentovaný vtip o tom, kolik tehdy to Tesla vyprávěl, jakože kolik Němců je potřeba k zašroubování žárovky, protože tou dobou pracoval v Německu, tak první zdokumentovaný vtip o žárovkách je právě od Tesly a tím se tak nějak zapsal do historie humoru. A teď možná trošku víc navážno, zapomněl jsem ještě na Teslovu turbínu. Je to vlastně soustava paralelních disků, přes který, nebo kolem kterých velice rychle proudí voda. A přestože ta turbína nemá vlastně žádné lopatky, tak funguje jenom třením vody o ty disky a otáčí se velice rychle. Tahle ta bezlopatková turbína je to něco, co Tesla používal už hodně dlouho a určitě to používal pro ty svoje rané pokusy s generováním vysokofrekvenčních proudů, ale patentoval si tuhletu turbínu až v roce 1906, kdy byl právě v té nelehké finanční situaci a chytal se stébla. On tak nějak věděl, že tahle bezlopatková turbína nemá velký praktický využití, ale zkusil to, nahodil udici. Možná bych se mohl ještě věnovat chvíli tomu, jak to vlastně bylo s tou elektrifikací, tím střídavým proudem. Protože tohle je docela snadná past, do které může člověk, který si čte o Teslovi, spadnout, že vlastně ten střídavý proud byla čistě Teslova záležitost a jenom Teslova záležitost a že Tesla vlastně byl tím vojevůdcem, který v té válce proudu proti Edisonovi vedl ty zastánce toho střídavého proudu. Ale kdyby Tesla nevynalezl ten svůj asynchronní motor, už jsem říkal, určitě by se někdo chytl toho Ferrarisova principu. A kdyby se nechytl toho Ferrarisova, tak vlastně nezávisle na těchto pánech všech to ve Švédsku vymyslel nějaký Jonas Wenström, který to všechno skonstruoval a pak jako když byl připravený s tím jako jít na veřejnost a sklízet slávu, tak zjistil, že už bylo sklizeno. Další významný konstruktér v oboru
vícefázový střídavý techniky byl, a to si musím přečíst, Mikhail Dolivo-Dobrovolský, který z Ruska emigroval do Německa a posléze Švýcarska a tam pracoval pro Allgemeine Elektrik AEG vlastně v době, kdy Tesla se nemohl rozhodnout, jestli v té Americe zavádět tu vícefázovou soustavu jako dvoufázovou, a nebo jestli udělat rovnou tři fáze, tak Dobrovolský vlastně vymyslel, že jak vlastně tu třífázovou soustavu rozvádět pomocí čtyř vodičů, tak jak se to dělá dneska, jak tam provést to zapojení do hvězdy a do trojúhelníka, tak jak se to dělá dneska, a vlastně zkonstruoval první vícefázový synchronní motor, který měl svoje mouchy, ale rozhodně pro některé užití byl vhodnější než ten Teslův motor asynchronní. Tam vlastně, ještě abych trošku ilustroval, jak to s těma střídavýma a stejnosměrnýma proudama bylo, tak vlastně v 80. letech 19. století nebyly moc účinný transformátory. Ty transformátory, které vlastně fungovaly na začátku 80. let, nebyly neměly jádro, které by dokázalo dobře vlastně přenést tu indukci mezi těma cívkama. Takže tam vlastně, pokud tam existovaly nějaké obvody nebo distribuce střídavého napětí, tak většinou fungovaly celý na jednom napětí, a protože se používaly hlavně pro obloukovky, tak fungovaly na napětích kolem 2-3 kV, kde vlastně ty obloukovky můžou pracovat optimálně, mít větší oblouk, a je to technicky, dá se říct, proveditelnější zkonstruovat spolehlivou obloukovku. A tohle byla velká nevýhoda těch střídavých obvodů, že vlastně oni byli víceméně jednoúčeloví pro obloukový lampy, obloukový svícení. A tím, že vlastně nebylo úplně vyřešené to zabezpečení, tak ty 3 kV mohly být i smrtící a bylo celkem dost smrťáků na to, jak málo ta elektřina byla rozšířená. A vlastně 1884 nějaký Maďaři, mezi nima ten Otto Bláty, vymysleli převratnou věc, čili transformátor, který už je velice podobný tomu dnešnímu, a vymysleli i elektroměr pro střídavý proud, což je možná nejdůležitější část celé rozvodné soustavy, aspoň z pohledu třeba ČEZu, že jo? A tím vlastně tomu střídavému proudu otevřeli dveře do dalších aplikací. Je třeba si uvědomit, že vlastně tehdy neexistovaly dneska běžný polovodičový usměrňovače. Jo? Čili když tehdy bylo potřeba ten střídavý proud usměrnit, tak se to dělalo mechanicky pomocí komutátorů. Jo? Byl tam nějaký synchronní motor, který točil komutátorama a usměrňoval střídavý napětí na stejnosměrný. Ale Tohle to byla jenom otázka jako toho přechodu ze střídavého na stejnosměrný, ale
S tím, že vlastně byl vymyšlený ten Teslův asynchronní motor, tak vlastně bylo možné potom ten střídavý proud používat vlastně univerzálně. To už asi nechám zhasnout, protože, nebo ne, kvůli videu to nechám svítit. Protože vlastně do té doby ten stejnosměrný proud měl tu výhodu, že s ním bylo možné jak pohánět motory, tak i pomocí žárovek svítit. Zatímco ten střídavý byl jednoúčelový do obloukovek a pohánět s ním motory nebylo možné bez nějakého složitého usměrňovače. A vlastně díky právě tomu té Teslově inovaci, tomu asynchronnímu motoru, který se dokázal vlastně plynule roztočit, aniž by přitom jako ničil generátory v elektrárně, tak díky tomu se mohl ten střídavý proud tak řeknu to zletně roztéct do světa. Takže docela dobrá případová studie je vlastně elektrifikace Zlatého dolu v Ames v Kolorádu. To byl Zlatý důl a to je poslední, co řeknu, než uděláme diskuzi. Jo? To byl Zlatý důl, který tam byl v Kolorádu v horách a kde oni vlastně potřebovali nějaký buchar, který jim tam bude tu rudu rozbíjet. Ten buchar tam původně měli parní, ale protože do těch hor nebylo prakticky možné zavést železnici, tak vlastně tam museli uhlí v jutových pytlích prostě tahat nějakýma soumarama, což bylo strašně nepraktický. Takže to vedení dolu se rozhodlo, že ten důl elektrifikuje a že tam dají elektrický motor, a dole pod horou, tam na řece, že udělají hydroelektrárnu, která bude posílat do toho dolu proud. Jenže tam byla vzdálenost nějakých 2-3 kilometrů a ten, jak jsem říkal, stejnosměrný proud, tak jak se tehdy používal pro ty rozvody, potřeboval strašně masivní vedení. Takže i když zvedli napětí z tehdy běžných 110 V na 200 V, tak stejně potřebovali prostě brutálně silné dráty. Pod ty brutálně silné dráty potřebovali strašně silné podpěrné sloupy. A teď na kontrast k tomu, když vlastně Westinghouse, který tehdy měl vlastně v Americe víceméně monopol na ten střídavý proud, navrhnul elektrifikaci toho dolu střídavým proudem, tak mohl udělat to, že dole bude nějaký generátor, pak bude vedení, který půjde na 3 kV, jo, nahoře bude trafo, tím trafem se sníží napětí na nějaký pracovní, větší proud a elektrifikace tím střídavým proudem byla propočítaná na 1/7 nákladů na nějaký případní elektrifikace proudem stejnosměrný. Jo, takže tam to bylo prostě o těch penězích. Takže já vám asi děkuju za to, že jste mě vydrželi poslouchat tak dlouho a pokud budete mít nějaké dotazy, tak po přestávce. Díky. Tak já teď vyhlašuji 5-minutovou přestávku a sejdeme se tady 25 minut. To je teda oficiální části diskuze, takže pokud má někdo nějaké otázky, tak nech se přihlásí. Jak jsi měla ta anekdota s těma Němcema? To si nepamatuju. Ale já si myslím, že to je otázka pár vteřin do vyhledávači. Jo. Další.
Ano, vzadu otázka. Tak, jako, pokud jsem to pochopil, Tesla vlastně nebyl věděl v tom, řekněme, akademickém slova smyslu. Jak se on sám viděl, on sám se považoval za vynáce, nebo za odborníka? On sám se považoval za vynálezce. Tesla vlastně se, dá se říct, docela viděl v Edisonovi. I když se s Edisonem pohádali, tak Edison byl pro Teslu vzor a Tesla v mnohým vlastně Edisona napodoboval, jak ve způsobu práce, tak i potom v obchodních praktikách a tím, jak se vlastně pokoušel si všechno hnedka patentovat, aby mu to nikdo nesebral. A Edison byl vynálezce a technik a ne vědec. Takže já si myslím, že ani sám Tesla se za vědce nepovažoval. On jezdil na vědecké konference, kde s nějakýma vědcema komunikoval a měl nějaký, i když nedokončený akademický vzdělání a měl potom spoustu čestných doktorátů a různých řádů. Mimochodem, teď jsem si vzpomněl, dokonce dostal i řád Bílého lva, jo, nejvyšší československý vyznamenání ještě. Bohužel už v té době, kdy byl trošku zašaška, takže tím se to trošku skalilo. Tak Tesla udržoval kontakty s tou vědeckou komunitou, ale sám byl spíš aplikátorem vědy, než někým, kdo by dělal úspěšný nějaký základní výzkum nebo takhle. A ani to neměl, myslím si, v plánu a Petr? Ambicích. Dodám, ale jenom se zeptám. Mě právě přišlo divný, že jako byl považovaný ten střídavý proud za nebezpečnější. To bylo jenom otázka toho napětí, víceméně. No, protože normálně samozřejmě u stejnosměrného proudu dochází elektrolýze kyle, což není zrovna příjemná. Takhle, tohle je trošku kontroverzní záležitost, protože všechny ty tabulky o tom, jaký proud je bezpečný a nebezpečný, pocházejí z doby, kdy Mengele dělal pokusy na lidech. Jo? A to tehdy vlastně známo nebylo. Takže vlastně ono se předpokládalo, že ten střídavý proud je nebezpečnější, ale myslím si, že to bylo spíš věcí toho napětí, který vlastně pracovní napětí v těch střídavých obvodech bylo tehdy ořád větší než v těch stejnosměrných. Já jenom co vím z paniky, která vypukne vždycky, když někdo trafí proud ve velký bleskárně, tak jako vždycky, jako byl to střídavý stejnosměrný, tak jako to. A ta druhá věc, Edison v rámci boje proti střídavým proudu zabil spoustu zvířátek, včetně toho slona. A prej údajně inicioval teda i ten vývoj toho elektrického křesla. To jeho roli tam úplně nechápu. Tohle nebyla tak úplně... On to Edison neudělal přímo. Edison vlastně uplatil toho Harolda Browna, který vystupoval jako zdánlivě nezávislý expert a vystupoval proti střídavému proudu. Jo? A vlastně potom nějaký investigativec vlez tomu Haroldu Brownovi do kanceláře a našel tam dopisy a korespondenci s Edisonem, která vlastně Edisona usvědčila z toho, že měl toho Browna podmáznutýho. Takže to nedělal jakoby přímo sám Edison, on neříkal, udělejte elektrické křeslo, zabijte elektrickým proudem 10 orangutánů. To jsou prostě věci, které dělal ten Brown
a měl v tomhle tom vlastně volnou ruku a nějaký úplatky v kapse od Arizona. Pan Lipar? Chtěl jsem jenom k tomu dvě věci. První, střídavý produkt je nebezpečnější, protože způsobuje křečový vztahy. Sval se smrští při zapnutí a vypnutí, to je stejnosměrného proudu, šáhnu do rády, dostanu ránu a odcuknu. Ale střídavý proud tím, že neustále vysílá impulzy, tak právě v oblasti průmyslových frekvencí je nejnebezpečnější tím, že vyvolá křečový vztahy, což zabrání dýchání, udělá zástavu srdce a tak dále. O stejnosměrný proud při těchto intenzitách nedělá. Ale já jsem se chtěl zeptat na něco úplně jiného. Během první světové války prý Teslovi zbourali tu jeho věž, armáda mě zabavila a zbourala, protože to považovali za nějaké ohrožení bezpečnosti. Je to pravda nebo je to další mýtus? To, že tu věž ve Wardenclyffe zbourali roku 1917, to je pravda, ale myslím si, že to, že ta věž byla používaná jako pozorovatelna německých špionů, byl zástupný důvod. Ten hlavní důvod byl, že vlastně věřitelé chtěli z té věže dostat aspoň cenu toho materiálu, která byla nějakých $1,700. A tak prostě tu věž nechali strhnout. A nebylo úplně v zájmu ani Tesly, aby veřejnost věděla o jeho finančních situaci. Takže Tesla přistoupil na to vysvětlení, že to bylo kvůli německým špionům, ale ve skutečnosti to byli věřitelé, kdo chtěli tu věž strhnout. A děkuji za to upřesnění ohledně fyziologických účinků proudu. Je tady otázka? Vy jste vzpomínali to Edisona. A že v počátku k spolupráci s Edisonem, že Tesla vlastně mu tam vylepšoval nějaké věci, že prostě jsou najávány, jak to bylo. A následně prostě už má vypletit odměnou, že vlastně pokradl $50,000. Jak to vidíte? Ano, to je Teslova verze. A podle ještě jiných zdrojů to bylo $10,000, ale tohle, jak říkám, tohle je Teslova verze, potom nejdřív vlastně napsaná v té Teslově autobiografii Moje vynálezy, otištěný někdy 1919, myslím. Jo, 1919. A potom později zopakovaná v tom prvním oficiálním životopise od O'Neilla 1944, ale vlastně nikdo se na to nezeptal Edisona, jo, jako, jaká byla jeho verze. Podle mě je to možný, že Edison něco podobného třeba řekl, ale nemohl to myslet vážně, protože takový peníze by svým zaměstnancům nerozdával jen tak jako prémie. Jo, to je z říše snů a pohádek. Podle mě ten důvod, proč Tesla od Edisona odešel, byl finanční, ale bylo to proto, že Tesla neměl v hlavě prázdnou slámu a věděl, že jako Edisonův zaměstnanec si na velký peníze nepřijde. Že pokud chce být opravdu úspěšný a prosadit se, tak se musí osamostatnit, získat vlastní kapitál a patentovat sám pro sebe. Protože pokud by dál pracoval pro Edisona, tak cokoliv by si patentoval, tak by spadlo do klína, nebo licenční poplatky za ty patenty by spadly do klína Edisonovi. A to rozhodně Tesla nechtěl. Takže podle mě tohle je takový realističtější vysvětlení, ale je to jenom moje domněnka. Jo? Nemáme nic jiného než Teslovy vlastní slova a naše domněnky. No. Takže děkuju.
Ano, otázka? Já bych som vám oznamenal, že o mediálnej sile Teslovej legendy svedčí aj to, že príslušníci japonskej sekty Om Shinrikyo, ktorí vypustili sarin v tokijskom metre, študovali v jeho múzeu v Chorvátsku jeho spisy a nechali svoje notebooky, na ktorých to študovali potom zamestnanci múzea. Ale upravuje sa, že jeho spisy po smrti zabavila FBI a študovali, či tam nie sú veci dôležité pre národnú bezpečnosť. Patrí to legendám, alebo skutočne došlo k niečomu takému? S tou Om Shinrikyo je to pravda. Dokonce, jestli se nepletu, tak oni se tam pokusili i něco ukrást v tom muzeu. Ale protože jinak by se na to možná ani nepřišlo, že tam nějaký japonský turisti byli nebezpečná teroristická sekta. Tak jako je tam třeba pochvalný dopis od Wilhelma Röntgena, jsou tam různý memorabilie. Jo, ale jako není tam asi, myslím si, že pokud si člověk objedná třeba, dneska to není vůbec problém, svázaný všechny Teslovy patenty, když už jako se mu nechce jako na to koukat na Google, tak si to může prostudovat v klidu sám doma a nepotřebuje na to jezdit do Bělehradu. Stejně tak publikovaný byly ty Teslovy zápisky z Koloráda, i když je to psaný takovou napůl vědeckým, napůl ezoterickým jazykem, nedá se z toho moc zajímavého vyluštit. Ještě vlastně k druhé části té otázky. Ten americký úřad, který tehdy zajistil ten Teslův majetek, byl úřad pro vlastně kontrolu majetku cizinců na americký půdě, protože tam šlo o to, že probíhala druhá světová válka a Američani nemohli do okupované Jugoslávie poslat prostě celý Teslovo dědictví jeho synovcům. Jo. Takže tam oni ten jeho majetek, tu jeho pozůstalost zakonzervovali, aby to potom mohli předat tomu právoplatnímu dědici, což posléze, když prošli všema formalitama, taky udělali. Vlastně tím zabránili tomu, co se stalo třeba ve Wardenclyffe, kde vlastně ještě než tu věž strhli, tak ta věž byla vykradená a prostě neznámý pachatel si odtamtud odnesl nějaký Teslovy přístroje, zápisky a další Teslův majetek. Jo? Takže tohle je vlastně celkem pochopitelný postup ze strany amerických úřadů. Nedá se vyloučit, že se na to potom podívali nějaký experti, kteří měli. Ono dokonce si myslím, že opravdu byla nějaká oficiální zpráva, kterou dostalo potom americké ministerstvo obrany ještě před tím, než si postavili Pentagon, tak dostali zprávu od nějaké vědecké komise, která měla prostudovat tu Teslovou pozůstalost. A ta zpráva zněla, že všechny ty Teslovy zápisky jsou ryze propagační a nebo futurologický a není tam nic konkrétního, co by se dalo použít ke konstrukci nějakých částicových zbraní nebo čehokoliv, co by se dalo použít pro národní bezpečnost. Ještě pan Lejpar?
Jenom takový doplněk. Tak se zmínila hezký transformátor a ono to byla ve 20. letech poměrně velice rozšířená věc elektrizačních přístrojů. Jestli si pamatujete na film Postřižiny, kde měli ty krásné jiskřičky, které vyhřívaly proud a pak doktora vyhnali kolem toho. Tak to je právě v tom přístroji samotným malinký Rankine induktor, který napájí přes šňůru Teslu transformátor, který je v tom držadle, a do toho je zastrčená ta elektroda, vlastně Geisslerova trubice, která tam svítí. No, tam využívá toho, že ten vysokofrekvenční proud nemá fyziologické účinky, ale že má termické účinky. Ano. To je vidět v mikrovlnce, ale tady nemá takový, že by to člověka upeklo jenom to vnitřní prostředí. Takže tohle to byl poměrně běžná věc na začátku 20. století, až do té doby, když se rozvinulo rádio a zjistilo se, že jsou to velmi dokonalé rušičky přímo, široko, daleko, protože to je vlastně vysílač široko násilu. Tak to je takový ten Teslův transformátor, pak měl konkurenci, nebyl to přímo Teslův transformátor, ale byl to autotransformátor na stejném principu, byl to Ohminův transformátor, ano. Ale ten se stal tak známý. Ale dělal přesně to, tež, co jo. Děkuju za doplnění, tohle je samozřejmě všechno pravda. Ten Ohminův je vlastně vylepšení Teslovy cívky, je to vlastně evoluce Teslovy cívky. Ono dneska se pod pojmem Teslova cívka rozumí spousta věcí, které si Tesla nedokázal ani představit, protože dneska si ty Teslovy cívky konstruktéři zjednodušují tím, že tam do toho dávají polovodičové prvky na to buzení a tím se jakoby zjednoduší konstrukce, nemusí tam mít tolik těch vynutí, ale jako už to není to ta pravá s tím jiskřičtěm a s tím rezonančním primárem, je taková falešná Teslova cívka, ale je to celkem populární. Podívu pravá Teslova cívka i s jiskřištěm, ovšem velmi poměrně moderním způsobem se používá ke startování výbojek, xenonových výbojek v velkých reflektorech, tak když jsem rozebírá ty škatky, co to vedou, tak tam je těžká ta umývka, krásný jiskřiště s nastavitelnými kontaktama a klasický Teslův transformátor, jak když vypadne z muzea, udělaný z novodobých materiálů. Takže i s tím jiskřištěm se to používalo, nebo ještě dodnes používá pro stav takových xenonových výbojů, třeba v situaci technice. Nebo v projekční technice. Ano. Petr chtěl dodat? Já jenom něco dodám, pokud byste chtěli vidět experimenty, které vypadají fakt zase za času Tesly, tak jednou za čas bývá velký bleskárně, který se ukázal velmi vysokého napětí těchto věcí, tak tam bývá předváděčka a mají tam jeden z největších Teslových transformátorů vůbec, jo, který tam speciálně, tak je to stavěný můj kamera. Takže tam se můžete při těchto předváděčkách jako s tímhle s tím setkat, kdyby oni tam jako dělali takový ty výstupy, jako tam vítají ty blesky až někam na zábraní, je tam člověk, který to chytá výbojkama ve vzduchu ty blesky a tak, takže... Dá se udělat tu věc, že člověk drží v ruce klíč, do kterého chytá metr, dva metry vychodový jistý z Tesla transformátoru, zatímco krásná asistentka po jeho tělo zapojuje smotky vaty na učení vlivu. Ano, to je samozřejmě celkem možný, no. Co se týče vlastně těch lékařských aplikací elektrického proudu, tak v tomhle byl Tesla docela průkopník. Za Teslových časů se tenhle ten vysokofrekvenční proud používal, nevím s jakým úspěchem, ale i na léčbu rakoviny. Dokonce, když v roce 1937 tehdy už stařička Teslu porazilo na ulici auto, tak Tesla odmítl lékařskou pomoc. Odbelhal se zlomenými žebry domů a tam se léčil elektrickým proudem.
To jako opravdu, no. Takže Tesla prostě věřil v to, že elektrický proud má léčivé účinky, no. Tamhle byla otázka? Tehdy byla elektřina asi něco jako později byl radar a dneska kvantovka. Ano. Tak jak je to s tou Teslovou údajnou schopností, že uměl vyrobit kovový blesk a posadit vám na hlavu? Potom jsem již o tě neslyšel. Udělal večírky, kde prý nakrobil kovový blesk a dokonce si a tohle to pochází z trochu jiných zdrojů. Existuje takzvaný elektrický svatořečení. Ale to je trik, který dělávali kdysi dávno, ale takzvaný elektrikáři, což byli opravdu lidi, kteří nezapojovali elektřinu, ale dělali jako různý gejl se statickou elektřinou. A jedno z tohohle z toho se dělá opravdu tak, že má člověk na hlavu takový kroužek, ono to udělá jako ten zářivý výboj jako na tou hlavu, no. Ale není to asi moc bezpečný, ale dělávalo se, dá se to dohledat. Elektrický svatořečení, je to trik, kouzelnický. Takže myslím si, že je Teslovi přičítáno něco, co jako vlastně tam nepatří. Ještě tady? No. Tak byste zaznamenal, že údajně zkonstruoval elektromobil nějaký, ale zvláštní bylo tam to, že prostě ten, ta elektrina, že byla čerpána z nějakého prostoru nějak, a že prostě nemusel tam benzín nepoužíval a stavl tu baterii používal na to startování počáteční. Yeah. Část. Tesla se určitě domníval, že je možný čerpat elektřinu z prostředí a že nemusí být vyráběna a že může být zadarmo nejenom distribuovaná, ale i získávaná z přírody. To je Teslova známá domněnka, opět nikdy neverifikovaná, nepotvrzená. Co se týče toho autíčka, tak o tom jsem nikdy neslyšel. Určitě by to nebyl problém, kdyby chtěl, aby si nějaký elektromobil postavil Tesla. Konec konců první elektrický autíčko, i když to byla jenom hračka, nějaký maďarský konstruktér s legračním jménem Jedlík postavil ještě před Teslovým narozením. Jo. Čili ty technologie existovaly, jenom účinnost těch technologií byla samozřejmě na daleko nižší úrovni, než jsme schopni to zkonstruovat dneska s moderníma materiálama. Já jenom jestli zase můžu, co se týká elektromobilů, tak elektromobily byly na konci 19. století strašně rozšířený. Zrovna Edison se zabýval elektromobilama, vyráběl proto, jak má ta baterie byla, nějakou železno. Je taková hodně odolná. Edisonova baterie a byl to první železový akumulátor. Nikdo železná. Měl na jednu. A hydroxid. Ale to říkal z toho vodní místo. Je výhodu, že nefungoval při teplotách pod nulu, proto se moc nepoužili. Jako, když klesla teplota pod nulu, tak základně čisto akumulátor byla 0,0 víc. Mala se z nich vyvědnit nitrokadmiovek, ale původně byl difek akumulátor. Ono vlastně na něj bylo kouzelný to, že když se rozmrazil, tak zase fungoval. Jako ten, že to je akumulátor, který vydrží hrozný věci, ale je příšerně těžký a utíká z něj vodí. Takže je to takový... Akumulátory lifte vyrobený tenkrát na přelomu století do dnes fungují. Jo, mají životnost, mají přes kola. No. Takže tyhle akumulátory... A jmenuje se to Edisonův akumulátor. Ale, takže jako, co se týká Tesly, tak určitě s elektromobilem někde vyfocený je. Jo, to jako není vůbec jako pozornější. To je pán to se toho, to byl ne, ale to mluvil a on vám měl pozornější energie. Já jsem měl někde měl zdroj a přednášel do toho vlastně jenom na roku, a to se udají, ale je to teda pořád fáme. Já jsem
dokonce možná ani nebyl elektromobil. Takže těch legend se tam asi spojuje víc do jedný a jako rozhodně tam není, neviděl jsem nikdy na podstatě žádných dokumentů to auto, o kterém se vypráví. Prosím vás, v 50. letech a ještě od té doby, že se používaly ještěrky v každé druhé fabrice, právě s niklobocelovými těma akumulátorama běžnej, vrtykl ve velkým se používají. Já jsem nastoupil v 50. letech do ČKD a tam je to teda jedinej hlavní, kromě kolejové dopravy, prostředek dopravy vnitřní a celá hala byla na nabíjení ještě řeka, není to tam jezdilo, no, směnu zhruba takové vůzení, který to měl pod tou podlahou. Tohle se týká, jak oni se používali i v domech, od dneška se používají a vyráky. A používali se lokomotiva, myslím, že se možná ještě používají. Protože tam ta hmotnost nevadí. Taky. To je nějakých těch, jako lidi mají jední pohon, že tam je nafta. Celolitový akumulátor má jednu velkou nevýhodu v tom, že má nízkou účinnost, asi jenom 70%, ale je nezničitelný. Taky v těch ještěrkách byly olověný, ale ty jsou potom v podlosti vyšší. Ještě pan vzadu. No a my jsme se dostali na ten člověk. Jak vlastně je starý ten Nikus Tesla, takové to, co on všechno nevymyslel a jak společnosti nebo prostě vlády to všechno utajovaly a tak. A je to jako produkt doby nebo je to prostě pozůstatek té Teslovy prezentace? To vlastně vzniklo ve více fázích. Jo. Jako první to začal živit sám Tesla, ještě za svýho života, protože kolem sebe chtěl vzbudit senzaci a to vlastně začalo tím článkem o zvyšování lidské energie. Pak to pokračovalo o 20 let později jeho autobiografií a ve 20. letech Tesla spolupracoval s vydavatelem Hugo Gernsbachem, který mimochodem taky publikoval nějaké povídky od Lovecrafta, Howarda, Clarka, Asimova. Tak on tehdy publikoval i články od Tesly, kde Tesla psal o tom, jaká bude úžasná elektrická budoucnost. Pak ve 30. letech to byly ty články Teslovy, o Teslových narozeninách, o těch jsem už mluvil. V roce 1944 to byl ten životopis od O'Neilla, kde vlastně, co si nestihl vymyslet Tesla, tak si vymyslel ten O'Neill. A pak si myslím, že velký boom těch nesmyslů, co se kolem Tesly začaly objevovat, tak zapříčinil vznik internetu. Jo, protože v 90. letech ten skoro zapomenutý Tesla se z něj najednou stal vlastně mučedník všech těch konspirátorů, kteří říkají, že může být energie zadarmo a může farmaloby za to, že jsme všichni nemocní. A Tesla byl prostě ideální hromosvod pro všechny tyhle ty konspirační teorie, které se šířily internetem. Daleko s nás než jakýmkoliv tištěným médiem. Ono se říká, že papír snese všechno, ale co snese internet, to se s tím nedá úplně srovnat. Takže tohle je můj názor na to, samozřejmě můžete na to mít jiný. Ale když se podíváte na YouTube a dáte si tam Nikola Tesla, tak se nestačíte divit, co tam jsou za neskuteční voloviny. Já jsem se divil, až jsem si musel dát panáka.
Můžu v tom mít, tím, že se tím lidi prostě baví, kdo je myslí větší ptákovi, který si ty lidi chytnou? Ano, jako samozřejmě. No samozřejmě, část lidí se tím baví, jo, a pak mají velkou radost z toho, že se najde někdo, kde to bere vážně, jo. Tak je to, ale o tom by asi dokázal daleko líp hovořit Leoš Kiša, který se těma konspiračníma teoriema a tím, kdo to vymýšlí a vypouští, zabývá skoro na profesionální úrovni, že jo. Ještě tady otázka, nebo? Na začátku prostě odložit ten filozofický experiment, takže podle vás, co je jeho zdrojem, teda nějaký pokus, ale dají to množství dobrých tisků, jo. Takže ty noviny asi jsou někde v archivech, že jo, že tam je napsali, nebo to všechno je plná, prostě, a to je taková konspirace, nebo? Já se přiznám, že zrovna po tomhle jsem nepátral. To je prostě něco, co jsem, jak jsem řekl na začátku, odfiltroval jako tu první vrstvu nesmyslů, který se na Teslu nabalili. Jo. A tuhle tu vrstvu jsem neprozkoumával, spíš jsem se snažil, aby v těch dalších vrstvách, které z té teslovské legendy odloupnu, tak aby tam nezůstalo nějaký zrnko pravdy, který bych odhodil a tím vlastně Teslovi křivdil. Tak to se snažím mu nekřivdit, ale myslím si, že tím, že řeknu, že filozofický experiment je nesmysl, tak tím Teslovi asi křivdit nebudu. Já jenom bych se zeptal, že filozofický experiment se měl stát ve kterém roce? 1945, což je rok, kdy byl Tesla už po smrti. Ale podle zase jiných konspiračních teorií Tesla uměl cestovat časem, takže tím by se to vysvětlovalo. Tak já to asi korunu, protože když si zadáte Nikola Tesla, tak vám možná vyleze i seriál Sedičovej, což je seriál o tvůrců Vězdné brány, o mutantech. A tam ty se dosud na světě, protože tam si udělali upíra, takže si ho vyhledejte a zapěte se osad. Nikola Tesla byl upír už v nějakých starých hororech Studia Universal krátce po svojí smrti. Jo. To není žádná novinka. Jo. Takže jako Nikola Tesla je prostě zlatý grál popkultury a v podstatě by se dalo říct, že je to takový jugoslávský Jára Cimrman, ano. A není to on sám, co bys měl jít? Jako je to škoda, protože já si myslím, že Tesla byl opravdu ohromně přínosný, ohromně talentovaný, ohromně schopný a zajímavý člověk i bez těch nesmyslů, který se na něj nabalujou. Jo? A já doufám, že jako té Teslově památce tím, že se snažím ty nesmysly z něj oloupat, tak vlastně prokazuju čest nebo laskavost. Ale samozřejmě někdo se mnou souhlasit nemusí. No. Tak ještě Petr? Já bych se hledal ještě Elon Musk, jak už je půl jméno, byl to jenom použití známýho jména, nebo je tam třeba nějaká čerpovážnost o tom? To nevím. Podle mě on tam vlastně pro pohon těch svých autíček používá asynchronní motory. Asynchronní motor je Teslův vynález. A Tesla je velice populární. Takže podle mě to není náhodou zvolený název. Ten název je zvolený celkem příznačně a z marketingového hlediska geniálně, ale jestli je nějaký příbuzný, to asi ne. Každopádně existují pořád ještě jiné firmy, které Tesla kdysi založil a které se jmenují Tesla.
a Elon Musk se s nima nejspíš musel asi finančně vypořádat nebo je dokonce koupit, aby mohl tohleto Teslovo jméno používat pro svoje výrobky. Ono po světě běhá hodně speciálně rozhlasový vysílačů, ještě dneska fungující, který mají na sobě napsáno Tesla pod tím jménem Čekoslovakia. Ono to vypadá srandovně, on se říkal, že Tesla je technicky slabší, ale ono ku podivu hlavně ty teslácké zařízení, ty těžké elektrotechniky, těžké radiotechniky běhaly a ještě porád běhaly, ono to je téměř nezničitelné. Takže ta značka Tesla není zase tak úplně neznámá, ještě z té doby, kdy jsme pod tímto názvem vydávali. Technika slovoprouda. Technika slovoprouda nemohla existovat, pokud je značka Tesla. Ten výklad, protože tam byl nějaký konflikt s saudskými právy, pane Bohu, protože proč jsme napomínali, že to byla taková jako zástěnka. Já to nemám nějak ověřený, ale slyšel jsem, že vlastně ten výklad technika slaboprouda vznikl až ex post, když vlastně se ozvali držitelé těch licenčních práv na značku Tesla, že jako co si to tady dovolujeme, tak někoho napadlo říct, to je technika slaboprouda, to je zkratka. Tak ještě tamhle se... Tak jo, ještě tady. Když jenom přijel, tak údajně po něm jako ministři zůstal ohromný množství spisů, až to bylo za Bakov. Takže tam je velký prostě, jsou to hlavně o tom, jestli ty Američani se zabavili, jestli dali všechno k tomu dispozici k tým dědicům, a že to ještě do dneska není vypořádáno. Takže Bůh ví, co tam ještě může být za tajemství těch materiálů. A to by byla taková hezká tečka za tím naším pořadem. Takže děkuji Jardovi za zajímavou přednášku. Příští týden teda Vzink života s Janem Tomanem a teď se přesouváme, kdo chce tady s námi do restaurace.